problémy? Ne, šéfe, vůbec žádný. Máš pro mě ještě něco? Paulího je nějaká lehčí. V moji je něco navíc, aby se to vyrovnalo. Chodíš si někdy zaplavat? Jo, párkrát jsem byl na pláži. Když jsem znal pár chlapů, co si s paničkama vyrazili k jezeru. Dali si pár piv, trochu se pobavili a pak si jeden šel zaplavat. Doplaval do prostřed jezera, kde zjistil, že mu došla pára a nemůže se vrátit. Začal volat o pomoc. Ten druhý chlapík, to byl dobrý plavec, skočil do jezera a chtěl kamaráda dotáhnout na břeh. Ale ten první chlap, co nepoznal, že na tu hloubku nemá, spanikařil. Popadnul ho za krk a oba zmizeli pod hladinou a už se nevynořili. Pauli je tvůj kamarád. A já vím, že jsi mu odaný. A toho si vážím. Ale jeho účty už mi nikdy neplať. Dobře, šéfe. Výborně. Teď si musíme promluvit o Turnbullovi. Kandidát na guvernéra? Ten. Neustále žvaní o tom, jak se chce došlápnout na naše obchod. Tak to je vtipný. Vždyť na kurvách utrácí víc než Pauli se samým dohromady. Mám ho jít navštívit? Nabídnout mu spolupráci? Ne. Pokrytcům se nedá věřit. Musíme jeho kampaň zarazit takovým způsobem, aby nikoho dalšího něco podobného už nenapadlo. Vinny už má nějaký plán? Samozřejmě. Turnbull má u Central Islandu shromáždění. Vybral těžko přístupný a otevřený prostor. Z věže staré věznice budeš mít na celý meeting krásný výhled a Turnbullovi přidáš třetí oko. Tak dobře. Zajdu za Vinnym pro zbraň. Nezapomeň, máš jen jednu ránu. Když mineš, hned ho stáhnou mimo. Jsem nejlepší střelec. Jinak byste teď se mnou nemluvil. Věřit to.